S děravou patou mám horečku zlatou, jsem chudý, jsem sláb, nemocen. Hlava mě pálí a v modravé dáli se leskne a třpití. Tam zbytečně budeš mi psát. Sám v dřevěné boudě jsem po zlaté hroudě, já nechám si 1000krát zdát. Severní vítr je krutý. Jseš kokot, kokot, prší. To je dobrý nápad podle mě. Ušli jsme tak kilometr a půl z 12. Počasí nám přeje. Hodinky, nikdo Počasí nám přeje, oky zatím nepřišli. To je zatím dobrý. Bráník ještě nedošel. Takových 3000 srážek za sekundu, ale je dobrý. To je nejblbější nápad z toho je tady stát, nechat se natáčet, když prší. Všechno v pořádku, Jan už jenom promoklej, do čeho nervy troskotají, ale má cigaretu, Lukem potřebuje srát a já jsem šel lesem špatně. To je poslední video se smrtí, tak bych chtěl vzkázat všem mladým lidem, musíte Braníka, je to prdel. Jen. Jo, že to je úžasné. Jo, tam je jdete chcete jít přímo, jo? No. Co nejkratší. Co nejpřímněji. Jo, dobrý. Ale až tam bude křižovatka, tak rovně nahoru, jo? To je zase nějaká hrada, jak nám říkala paní ve vesnici, že jo? Ještě podél lesa pořád. Ne, to ne. Ale u ty křižovatky, místo tam byste se dali doleva, jo, tak to je takováhle cesta, tak běžte rovně nahoru. Jo, a jak je daleko přibližně? Půl hodinka, hodinka? Ale to je blbá otázka, to je prostě, když se potřebujete trošku namakat, jo, to je prostě čím delší, tím lepší. Hele, já si myslím, že to je krásný vrchol tohle, ale. Ale to byl zmrt v legínách. Počítej lásku. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. První sníh! První sníh a náš poslední! Proč to se to myslí, že je první sníh? K nohám. Jak sněží, to je pecka. Pošlem to. Co víc si přát? Být nahoře, půl hodiny před setměním. Sněží, kurva, sněží. Nádhera. Já myslím, že už je kupec staré. Ne, ještě nás čekají tak 2 kilometříky. Tak usněv narty a jedem. Poslední přestávka před vrcholem. Doplnění zásob. Dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Tak zarůstám vousem a vlci už jdou sem, už slyší je blíž a blíž. Už mají mou stopu, už větří, že kopu svůj hrob a že stloukám si kříž. Hoši, jsme tady! Blázen Ukaž Braníko, Braníko! tvou krásnou tvář. Krásný výhled! Má plechovej hrnek a pár zlatých zrnek a nad hrobem polární zář. Severní
dosavadní zážitky? Zážitky jsou vesměs pozitivní, řekl bych. Jsme tady. Jsme nečekali, navštívili jsme ještě jednu horu. Nějakou širokou horu. Byla hodně široká. Polská hora dokonce. Takže si myslím, že cesta je povedená. Teď už nám zbývá jenom najít místo pro toho krasavce a vrátit se živý a zdravý domů. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátí.